Čověs, já jsem Tereza, hraju na flétnu a zpívám. Minule tu s námi hrála jedna kapela, zkuste sami hádat, kam že jsi zmizela. Ruce smrtelnej, než jak ta kapela, a jak už mi mám řekli, celá vřela. Ahoj, já jsem Slavek a hraju na kytaru. Už jsme udělali dvě studiový CD a jestli chcete, tak uděláme třetí. A budete moci ovlivnit, jaká písně na něm bude. Díky. Doktor Turnovský, všechny příznivce kapely Krumpáče, zdravím samotnou kapelu, všechny její současní bývalí členy a někdy na nějakém koncertě se těším na zahranou. Tak, čau. Baby, stay.